to ještě trošku natočím. Dobrá, tak. No, dámy a páni, já vás tady vítám po dlouhé době u dalšího vlogu. Už je tomu nějaká delší doba, myslím si, že naposledy jsem vydával vlog z Egypta, pokud se nemýlím. Takže jsem se rozhodl, že teďka využiju příležitosti. Původně jsem to nechtěl nahrávat, ale co bych neudělal pro vás, prostě chtěl jsem si užít jako v klidu dovolenou, nechtěl jsem to nějak jako hrotit, ale říkal jsem si, že jako content navíc, takže proč ne? Jak už jste vyčetli z názvu videa, letíme do Tuniska, konkrétně 7. července v 15:50. Původně jsme měli mít přestup, ale nakonec nám to změnili na přímý let, takže nám to bude trvat ten let asi tak 3 hodiny cca, což jako není tak moc, je to úplně v klidu. Nevím, v Tunisku jsem ještě nikde nebyl, takže uvidíme, ale můžu tak jako zhruba tak očekávat, že to bude tak stejné jako v Egyptě, prostě bude tam sama poušť. Předem se omlouvám za zvuk, ten zvuk je o něco jináčí, ale nenatačím to přes mikrofon, takže prostě budu mít zvuk z mobilu, což jako doufám, že to tak nějak nevadí. Kvalita už bude o něco lepší, protože to nahrávám ve Full HDčku v 60 fps, takže budete mít nějaký ten lepší zážitek. Bude to kouzelný zážitek, jako v kouzelné školce. Dobře, už přestanu být cringe. Mohli jste se na začátku povšimnout, že jsem si vzal ten kufr strašně starý. Jo, je v hrozném stavu, ale ten kufr mám asi 15 let. Původně jsem chtěl vlastně si vzít kufr jako takový ten větší, černý, ale sebrala mi ho moje sestra. Takže jsem dospěl k tomu, že jsem si vzal takovýhle starý kufr, ale to je úplně v pohodě, mě to úplně vystačí, hlavně ať prostě to nějak nesmrdí a tam nejsou nějaké drobky nebo tak. A teďka jsem to nějak šahl, ty nějaké lepivé, tam bylo nějaké lepidlo nebo co? Já to prdel, ty ještě budu muset umývat. Momentálně je pátek 4.7. a odletáme pondělí 7.7. v 15:50 a let bude trvat zhruba 3 hodiny, takže tam budeme asi v 7, možná v 8, jako počítám nějaké to zpoždění, ale zase na druhou stranu, když jsme letěli do Egypta, tak to zpoždění bylo kolik, asi 6-7 hodin. A pokud se vám bude líbit tento vlog a chtěli byste další, hele klidně, nemám s tím problém, akorát problém je ten, že nemám co, možná nějaký unboxing, ale to by bylo pořád dokola, jo, už takhle jsem udělal pár vlogů z toho, ale prostě, chápeš, to je pořád jedno to samé. Takže to by bylo teda pro dnešek všechno a užívejte ten vlog. Píče, kurva. Tak. OK, jsem zbalený. Ještě jsem si tady do svého batůžku, tak jsem si vzal ještě nějaké ty sluchátka, víš co, na poslech a samozřejmě i stativ, abych to měl líp dokumentované. Ještě nějaká mikina, tady mám nějaké kapesníky, pasta mám, všecko. Samozřejmě letíme za 3 dny, takže ještě je to v pohodě. Každopádně já už mám teda zbalenou, takže já teďka budu čekat jenom do pondělí, ať mám to už potom celé zdokumentovat, cestu tam a zpátky a ještě v Tunisku. Užívejte tento vlog a pokud byste chtěli nějaký podobný content, tak určitě tady zanechte like a zatím sayonara. Je to tady. Dneska už je pondělí 7.7., takže dneska odletáme. Já už jsem trošku převlečený, já jsem potřeboval nějaký záběr, takže jsem nějak takhle. Tak, já si svůj kufr donesu rovnou sem, já jsem ho měl tam vzadu někde položený, aby na to nepražilo slunko. Takže já si myslím, že asi tak mám zhruba spalené všecko. Já si myslím, že jo. Já jsem si ještě dobalil pár věcí, třeba ty bílé kraťasy jsem si vzal, protože to má být extrémně horko a fakt si černé brát nebudu, teda kromě tady těchto kraťasí, ale myslím si, že by to mělo být tak jako v klidu. No, co ty? No jo, ty mi budeš hodně chybět. Dobrá, takže tak jako pro zhrnutí, momentálně je 9 hodin a my pojedeme asi tak zhruba za 3 hodiny, protože nám to letí od Ostravy 15:50, takže to máme tak asi zhruba ani na hodinu cesty, takže to máme ještě úplně v klidu a ještě můžu něco pořešit ještě s pár videem, co mám na sestříhání, nějaké ty projekty a tak, můžete se těšit do budoucna. Samozřejmě tady ten vlog, tak taky bude epický. Jako samozřejmě pokusím se jako natočit co nejvíc záběrů, aby to bylo jakože ne že co nejdelší, ale aby to bylo co nejzajímavější ten vlog. No nic, nebudu to teda protahovat a užívejte ten vlog. Jsme teďka momentálně na letišti, takže letí nám to asi za 2,5 hodiny. Přímě jsem trochu nervózní tady točit před lidma, ale myslím si, že to bude v pohodě. Se prostě dostal od nějakého random typka viral, takže nice. Ok, jdeme paní, za chvíli nám to jede, asi tak za hodinku. Bude ze sranda, no. 15:35, tak máme nástup, takže pohodička, no. Doletěli jsme do naší destinace, konkrétně do Tuniska na letiště Enfida. Tady bohužel se nemohu natočit žádné záběry z letiště, protože je zakázáno natáčet si letiště, natáčet si policajty, policejní stanici, vládu, vlajky dokonce tam byly zakázané.
My jsme nasedli do autobusu a jeli jsme do naší destinace, a to konkrétně Monastýr. Cesta na hotel tak nám trvala asi zhruba hodinku a když jsme dojeli do toho města, tak mně prostě přišlo, že 90% baráků byly nedostavěné. Bylo to z toho důvodu, že pokud žijete v Tunisku a nepracujete pro stát, tak nedostáváte žádnou hypotéku, nedostáváte žádné přídavky, žádné dotace, nic. Znamená, že ti lidi si ze své výplaty tak si dávali něco bokem a pak si průběžně takhle stavěli barák a mohlo jim to třeba trvat 20 let klidně. My jsme přijeli na hotel, dali jsme si nějakou luxusní večeři, která byla jako dost dobrá. Prošli jsme se po pláži, i když už byla docela tma, takže jsme neviděli skoro nic a na kameru taky nejde skoro nic vidět. No nic, dámy a pánové, přijeli jsme do našeho bungalovu a nevypadá to tady zatím vůbec jako špatně. Hele, prošli jsme se po moři, dali jsme si pár drinků. No nic, dámy a páni, další záběry tak vám zdokumentují další dny, co tady budeme v Tunisku. A měli jsme zatím jenom večeři, večeře byla jakože úplně topovka. No nic, uvidíme se v následující den a když tak vám tady zdokumentuji tady nějaký ten room turec, tady tohoto bungalovu, ukážu vám úplně všecko. Uvidíme se v dalších záběrech a zatím sayonara. Vyzkoušíme písek. Teď jdeme zkusit moře. Ty vole, kámo, to je strašně skvělý. Když jsme byli v tom Egyptě, tak tam byly samé korály, ale tady máš prostě přímo písek. Akorát je to trošku špinavé, ale to se bude vidět, kámo, to je jak kafe. Prostě není ani nějak studené nic. V Egyptě to bylo strašně ledové. Ještě jedna věc. To je skvělý, ale musím říct, že tu dovolenou si zatím naprosto užívám. Možná mě teďka nepůjde slyšet, protože to moře tady šumí, ale tak to nevadí. Každopádně, hele, já si to tady naprosto moc užívám. Štve mě jedna věc a to je ta, že moře je znečištěné a ty plasty tady kolem taky. Tady jsou všude odhozené plasty, skla a vleky a tak. Třeba tady člověk může jít a může se pořezat, víš co, je to nebezpečné. Extrémně moc cením, že máte jakoby přímý vstup na pláž, že tady máte rovno písek. Třeba když jsem natáčel vlog z Egypta, tak jsme museli jít pomalu až někam dozadu a pak jsme mohli skočit do moře, protože tady byly na začátku samé korály. Ale mimo toho tak se na moře ani nestěžují, protože moře je prostě extrémně teplé jako kafe, takže úplně skvělý. Další věc, kterou jsem vám chtěl říct, tak je tady ta balená voda. Já si myslím, že vám teďka vrátím nostalgii, protože když já otevřu tu petku, víčko není přidělané k PET lahvi. A proč to prostě Evropská unie, kámo? Úplně skvělý, kámo. Prostě není to přidělané k tomu. Hej, kámo, to je prostě svoboda totální. Co se týče jakoby tady vody v Tunisku, hele, je úplně jako naprosto čistá, můžete klidně pít z kohoutku, není to jako, že jak v Egyptě ta voda byla znečištěna. Akorát tady říkali, že tam jsou nějaké přidané minerály, nebo ne, že přímo přidané, ale prostě, že to tak mají, jakože normálně v těch pitných vodách, že tam jsou nějaké minerály, jako je třeba sůl nebo draslík nebo něco takového. Takže my si radši bereme teda balené vody, je to o mnohem lepší, takže tak. Konečně jede klima. No nic, dámy a pánové, dneska vám ukážu teda ten slibovaný room turec. Ale začal bych asi koupelnou, já se jenom odhodím brýle tady bokem. Začal bych teda asi koupelnou, hele, záchod, normálně ozdobený, ručníky tady od personálu, tady nějaký ten fan, no, tady jsou nějaké ty věci, máme i dokonce vanu, takhle máme ještě takovýhle, víš co, takhle si to můžeš takhle posouvat, víš co, aby se jako nestříkal někam bokem. Další nějaké ručníky popoházené a samozřejmě krásně zrcadlo, víš co, musí být. No, pak je tady jedna taková dobrá věc a jediné, jak zamkneš, tak je prostě tohle. Jo, ale takhle to jako otevřeš, ale z druhé strany to otevřít nejde, takže to je úplně super. Nepotřebuješ tomu žádné klíče, jo, nepotřebuješ tomu nic, úplně v pohodě, stačí ti jenom smačknout, jo, a dobrý. No nic, každopádně máme tady krásně televizi, na které sledujeme filmy, samozřejmě přes USBčko, protože jako je tam jiný kanál, že jo, tam je tuniský kanál, takže takhle. Tady ta postel, tak mi mega sere. To je
strašně tvrdé, jo, no to možná jako nebude to, ale je to extrémně tvrdé, kámo. Já už jsem na tom jednou spal a byl jsem úplně dolámaný, jo, takže jsem se rozhodl, že ještě tady spím jako s klukama, takže jsme se tak dohodli, že se budeme jakože takhle střídat jako kolotoč. Tady máš takhle normálně stůl, jo, tady takhle krásně světlo, jo, úplně krásně. Samozřejmě zrcadlo nesmí chybět a pak jsou tady ještě nějaké ty skříně, tady další světlo a tam jsou ještě další ty skříně, takže to je takové krásně útulné. No samozřejmě ještě klimatizace, že jo, nesmí chybět, takže úplně super, hele, já jsem spokojený. Máme tady krásný výhled, je to mega moc super. Jo, prostě si takhle otevřeš, jo, prostě nádhera. Tady máš ještě nějaké ty židle, takže úplně skvělý, ale já jsem tady naprosto spokojený. No nic, tohle to byl teda krátký room Turec a my teďka jdeme momentálně k bazénu a k moři a potom na další dny tak máme domluvené buginy, takže ale mega moc se těším a se zase projedu, až zase natočím nějaké ty záběry, protože v Egyptě tak jsem taky točil záběry z těch buginách a bylo to strašně moc super. No nic, tak pokračujeme dále. Jedeme na buginy. Celá skupinové tak jsme se rozhodli, že se pojedeme podívat do Monastýru, konkrétně do centra. Jeli jsme se taky podívat do Mauzolea, kde byl vlastně pohřbený, řekněme, že vůdce v tom Tunisku, řekněme, že prezident. Co se týká toho města, tak to bylo opravdu živé, lidi tam prostě řádili. Každopádně Monastýr byl opravdu nádherný, opravdu jsem si to užil, bylo to opravdu skvělé. To jsou prostě samé chalupy, kámo. No to vlastně nebude vidět, jako co krok, to prostě máš jako strašný bordel těch chalup. Tady jsou i docela masivní vlny, Jinak dozvěděl jsem se ještě v ten den, že tady je strašně moc medus, ale to jsou jenom takhle malé, víš co. Ale ta bolest se dá přirovnat jako, že kdyby vás malila kopřiva. Teďka jsem se svalil jedno do kolena, možná to bylo tady do ruky, ale jinak úplně v klidu. A teď to žádné nejsou, kámo, na břehu jich bylo strašně hodně. Je to nice. Ale ovzduší tak je už lepší. Když jsme tady přijeli první den, tak tady byl strašně dusno, a on teďka už úplně v klidu. Tady máme už sednout do tureckého sedu a prostě takhle se dívám. No nic, aspoň budu zdravý. Já půjdu si dát bazén. Došli jsme teďka tady krásně k řece, protože jsme se chtěli podívat na plameňáky a ještě na západ slunce. Za mě je Tunisko super, ale co se týče podnebných podmínek a co se týče obyvatel jako kolem, hele, rozhodně bych tady vůbec jako nebydlel. A už vůbec si tady jako nevydělával, protože oni národní měnu mají tuniský dinar. Je to měna, která se nesmí vyvážet, budete ji muset někde utratit, ať už jako ten dinar někomu dát, nebo třeba někde utratit v nějakých obchodech. A co se týče průměrné výplaty, pokud nepracujete pro stát, tak si žijete tady strašně otřesně, protože oni tady průměrnou výplatu mají 600 až 800 dinárů, což je nějakých okolo 5000 korun. To, co jsme tak slyšeli, tak od roku 2011, tak prostě se tady mají strašně bídně. Takže proto to asi tak vypadá takhle kolem. Je tady prostě všude samý bordel, je tady prostě strašně dusno. Samozřejmě ten daný stát se to nemůže, protože Tunisko prostě leží na severu Afriky, takže tam prostě bude totálně jako horko a bude tady strašně dusno. Jako je to tu krásné, cením si toho, ale nebydlel bych tu. Tak jsem stal menší úraz, tím, že tady všude bordel, tak jsem se ukopl na jedno. Nevadí, to doroste. Ok, dámy a pánové, momentálně máme 4 ráno, jo, takhle vypovídá venku. Zbaleno teda mám a vůbec se mi nechce. Jako upřímně bych to ještě byl. Ještě k tomu se mi dobře spalo. No nic, no. Povinnosti v České republice čekají, co se týče YouTube a ostatních věcí. Papa, mě to tady bude chybět. Teďka čekáme na bus, takže ještě tak, no. No jo, ty jsi mi chyběl. Já se chci vrátit zpátky. To by bylo pro tento vlog všechno. Pokud se vám vlog líbil, určitě zanechte like, odběr, popřípadě sdílte video, napište popřípadě nějaký ten komentář. Hlavně zanechte ten odběr, ať dáme 10 000 odběratelů. A budu se s vámi těšit u dalšího videa a zatím čus.